Lidičky, po delší době je tady videjko na Shopaholic Adele. Doufám, že to bude reálně jedno z posledních videí na Shopaholic Adele. I když tohleto přesně jsem si říkal, i když si lidi a prostě československý internet vymyslel Srpen bez Adele, taky jsem si říkal, OK, jedna z posledních reakcí, možná poslední reakce na Shopaholic Adele, protože po tomhleto mi nikdo sledovat nebude. No, co se nestalo, lidi sledují Shopaholic Adele dál, pořád se jí vysmívají, protože dělá prostě bizarní věci, na jednu stranu to chápu, na druhou stranu, když si prostě lidi vymyslej Srpen bez Adele, a pak, no, je to celý divný. Myslím si, že je vcelku jasný, o čem tady dneska budu mluvit. Samozřejmě jste to poznali taky z názvu videa, ale hlavně je to momentálně jako nejřešenější věc na československém internetu. Nebo aspoň já to tak vnímám. Jeden z mých fanoušků mi na Instagram poslal toto. Víš, jak je Shopaholic Adele a jak má ta morčátka? Tak tohle bylo na stránkách proti ní. Tu klec, co měla pro něho, je úplně stejná, jak má ona na Instagramu. Já tady ukážu jenom takhle fotky té klece. Neukážu, co v té kleci je, protože musí to být zacenzurovaný prostě YouTube. Je to nějaká klícka, ve který měla Shopaholic Adele svoje morče a to morče je právě na jedné z těch fotek, konkrétně na téhleté fotce, mrtvé. Moje milované zvířecí miminko, dítě skinny morče kluk smíšek, je úžasný, mám ho moc ráda. Já úplně nevím, jako, já bych sem hrozně rád nějak jako strukturovaně mluvil, jo, a mluvil bych sem rád nějak jako po pořadě, bych rád vyjádřil své myšlenky, ale obávám se, že mi to nepůjde. Jsem z toho v prdeli. Jsem z toho šokovaný a myslím si, že nejsem jediný. Prostě jde o to, že Shopaholic Adele si koupila tady toto morčátko, které pojmenovala Smíšek, a Smíška najednou někdo našel ležet v klíčce mrtvého vedle popelnic na ulici. Myslím si, že nemusím jako lidem vysvětlovat, že tohle je nechutný. Jak se to ale stalo, že to její morčátko teda umřelo? Gary, vypůjčil jsem si tvoje story. Adela nechala velmi pochybně umřít své morče, sama tvrdí, že jí spadlo, ale je tu i varianta, že umrzlo, because byla moc neschopná si opravit topení v bytě. Protože nemá zahradu, tak ho jen tak vyhodila vedle popelnice, neměla ho prostě kam zahrabat. Už nějakou dobu se neví, kam zmizely její králík, jestli vůbec žije. Neví se pořádně zdravotní stav jejího psa, protože jeho medikaci našli vyhozenou. Jak vlastně to morčátko umřelo, pořádně to vlastně nikdo nevíme, to sama bude vědět asi Adela. Četl jsem, že Adela někam odjela, nechala morče samotný v tom bytě a že tam umřelo hlady a nemělo co pít. Jedna možnost, druhá možnost je ta, že právě tady ona tvrdí, že jí spadlo, jestli jí spadlo, nevíme. Další varianta je teda to, že jí umrzlo, protože si nemohla spravit topení. Proč si člověk pořizuje zvířata, když je neschopný se o ně starat? No a teďka se dostaneme vlastně od morčátka k dalším jejím zvířátkům, který taky záhadně mizej. Už nějakou dobu se neví, kam zmizeli její králík, jestli vůbec žije. Ti králíci byli údajně dva. Jo? A oba dva ti králíci někam zmizeli. Opět vypůjčil jsem si Instastories, tentokrát od Evzulky. Evzu, ti králíci byli dva. Prvního utopila, protože zkoušela, jak dlouho vydrží pod vodou, sama to pak celé řekla na streamu. Pak pořídila rychle nového a myslela si, že to nikdo nepozná. Poznal. A ten je údajně u někoho jiného, ale věř tomu, když víš, co se stalo prvnímu. O králíkovi dvě věci. První, že králíci byli dva. První ona utopila, když ho na streamu koupala a zapomněla na něj. Prý si myslela, že umí plavat. Za druhý, že druhý králík skončil právě u nějaké rodiny na zahradě, což by pro bytového králíka byl hrozný problém. Během zimy je to téměř prostě konečná. Takže Shopaholic Adele jednoho králíka omylem utopila, druhýho králíka potom někam dala nějaký rodině. Na nějakém streamu říkala, že ho dala někomu na zahradu, protože ho nezvládala se svojí psychikou. Co je na tom pravdy a kde vlastně je a jak skončil, nikdo přesně neví, protože zase na dalším streamu i s hokejkou se chlubila, že zkoušela, jak dlouho vydrží pod vodou a utopila ho tím. Bohužel to druhé mi jen říkala kamarádka se zasami v očích. Bože. Dámy a pánové, takhle, já ještě o tomhle tom budu jako mluvit, jo? Ještě se dostaneme k další věci. Já chci jenom říct, že tohle je, jako to všichni asi vidíme, chápeme to, nemáme všichni nemáme pět IQ, tohle je týrání zvířat. Shopaholic Adele, to působí to alespoň na mě tak, že Shopaholic Adele si ty zvířata bere k sobě jenom, aby měla nějaký zvíře. Nevím, jestli to bere jako typ nějakého statusu, jako to třeba měla Laduška nějak s Tedíkem, to nevím. Každopádně tohle je hrozný. To je přece špatně. Jako sorry, já možná jako budu zlej, ale tahle ta holka by neměla být vůbec svéprávná. Mluvám se, jestli jako někoho tímhle tím jako urazím, nebo jsem nějak až moc zlej, ale tohle je přece za
za hranou, vole, všeho. Myslím si, že teďka je přesně vhodný čas na to totálně cancelnout Shopaholic Adele. Myslím si, že tohle to je věc, za kterou by se Shopaholic Adele měla cancelnout už jako fakt definitivně. Jo, žádný, vole, zase srpen bez Adele a tohle to, vole, vůbec. Prostě pojďme cancelnout. Samozřejmě by se tohle to mělo řešit s policií. Určitě by se to mělo řešit s policií, tohle to. A prostě bychom měli přestát jakýmkoliv způsobem podporovat Shopaholic Adele v té její tvorbě dál. To znamená třeba i blbá tvorba reakcí. Tím myslím třeba to, že když začal srpen bez Adele, nebo to bylo tak nějak na začátku, tak najednou o Shopaholic Adele natočil Dušan 6 videí, které měly neskuteční čísla. A já to chápu, na jednu stranu peníze jsou peníze, ale potom to vypadá tak, že vlastně veškerá snaha k tomu tyhle ty lidi tak nějak jako, aby prostě tyhle ty lidi upadli, vole, v zapomnění, tak to mizí prostě tyhle ty možnosti. To samý, když si někdo dělá na kauzách Shopaholic Adele Daily Content. Já nebudu dělat jako, že já jsem neprospěl k tomu, aby se lidi víc koukali na Shopaholic Adele. To samý rady k tomu, aby se lidi furt koukali na ty bizáry, ale prostě bychom měli všichni tak nějak s tím jako skončit, jo? Díky tomuhle tomu třeba nikdo z nás neví, kde je konec klukovi s kamením, jo? Kluk s kamením prostě už nějakou dobu neudělal žádnou kauzičku, když už nějakou kauzu se pokusí udělat, tak je to trapný, nikoho to nezajímá, jediný, kdo se na to natočil reakci, tenkrát byl Sibiřan. Kluk s kamením prostě lidi přestal zajímat taky kvůli tomu, že se o něm přestalo mluvit. Pojďme to samý udělat, ale fakt o Shopaholic Adele. No a ještě poslední věc, teda Shopaholic Adele má pejska, se kterým byli na veterině. Tam dostali nějaký prášky a já nevím, prostě něco pro toho pejska. A jak už jsem tady četl, Kerryho Stories, neví se pořádně zdravotní stav ani jejího psa, protože jeho medikaci našli vyhozenou. Fotku, kde jsou medicíny pro toho psa vyhozený, jsem viděl, je to real. Takže v takovýhle situaci je teďka Shopaholic Adele, že si pořizuje mazlíčky, o který se nedokáže starat a je to prostě hrozně neschopný člověk a je to člověk, který... Dokonce i teď, když se to vytahuje na ní a má kolem sebe hejt jako svině, tak se nepřiznává. Je jí to možná dokonce i jedno. Jako, to je prostě šílený. Tenhle ten člověk už by neměl být přece na internetu. Opravdu se pojďme na to vysrat. Přestat s reakcema, dost, necháme toho, přestaneme se koukat na její dementní streamy. Pro nás jako pro diváky není teďka nic jednoduššího, než jít a hromadně jí nahlásit. Samozřejmě to nevyřeší její chování vůbec ne, ale tenhle ten člověk by neměl mít vůbec ani jako tu možnost být takhle jako mediálně známý. Samozřejmě, jak už jsem říkal, celá tato situace by se měla řešit s policií. Nebudu říkat něco jako, pokud se vám tohle video líbilo, dejte like nebo něco takového. Působilo by to hrozně dementně a taky prostě já nevím, na tomhle tom videu ani na tomhle tom tématu ani není nic, co by se vám mělo líbit, prostě jo. Ale děkuju vám, že jste se podívali na tohle video. Pošle to určitě ostatním, i když myslím si, že jako už všichni snad jako na československém internetu o téhle ty věci ví. Ale určitě je to kauza, určitě je to věc, o který by se mluvit mělo. Přestaňme jí sledovat, my reakční kanály, přestaňme na ní prostě dělat reakce. Budeme dělat jako, že ta ženská neexistuje a už vůbec ji nepodporujte nějakým způsobem, jako že byste si třeba kupovali její merch. Tenhle ten člověk si vůbec žádnou pozornost nezaslouží. Mějte se a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čau! Ahoj, já jsem Stej, ale můžeš mi říkat Honza. Jak jistě už moc dobře víš, mám svůj vlastní e-shop stej12.cz a nově jsem na něj přidal tyto peníze. Je to 12 peněz. Bohužel si nedají koupit ještě samostatně. Ale jsou k mikině zdarma. Stačí tedy, pokud budeš na mém e-shopu stej12.cz hledat, která z mikin má vedle sebe obrázek právě 12 peněz. Mimochodem, to není jen tak lidé, jakých 12 peněz, ale jsou to samolepky. Takže pokud chceš samolepku 12 peněz, ještě dřív, než to bude mít kdokoliv jiný, utíkej na stej12.cz. Jinak si tě najdu. Věřte, že vám moje produkty vykouzlí úsměv na rtech. stej12.cz. Chci jenom peníze.